Thank you.
Zápas s Trutnovem má vždycky šťávu, je to prostě daný historií. Co se týče prvního poločasu, tak mě mužstvo velmi potěšilo v tom, že hrálo velmi organizovaně, velmi dobře jsme vyplňovali prostory, získávali míče, přecházeli do protiútoku. Myslím si, že domácí s tím měli veliký potíže, zaslouženě jsme se ujali vedení. Bohužel pak tam vznikla na levé straně chybička, takový tři nedůslednosti a domácí vyrovnali. Bohužel druhý poločas, samozřejmě pod vlivem vystřídání, tam přišli neskušení hráči nebo míň zkušení, a úplně tu roli nezvládli, ve hře prostě ze hry se vytratila organizace, byl to takový nějaký chaos, spíš jsme nakopávali míče na Martina Holce, takže ten výkon v druhé poločase mě nelíbil, protože ta hra neměla moc velký smysl. Jinak velká pochvala pro Martina Holce, zahrál vynikající zápas, takhle si to představuju. A říkám, potěšení je, nebo příslibem je hra. Byla hra prvního poločasu, na ní je potřeba navázat. Je vidět, že ne všichni jsou dobře připravení kondičně, to znamená zapracovat na kondici a rozhodně tento tým prostě perspektivu má. Já doufám, že pokud nám to zase nezavřou, tak že ji potvrdí podzemní pohyb. Hodně dík, ať se daří. Kvalitní zápas s divizním soupeřem. Škoda, třikrát jsme vedli, třikrát jsme si nechali dát zbytečnou branku. No co, no, jsou to zkušenosti. Samozřejmě, že některé věci člověk dělá jinak, než by měl dělat, ale jenom prostě takovýhlema zápasama se všichni hráči posouvají nahoru a já jsem rád, že ten první krůček zvládli a že ten zápas odmakali. O dramatické situace nebyla nouze. Spíš mě mrzej takový individuální a loupý chyby víc druhý gol. To prostě to je chyba, která by se neměla stávat ani v žákách, místo aby hráč vzal balón a navedl ho do prostředka a rozehrál to, tak naskakuje u souboje a ještě z toho je break, pak ten hráč tam chybí. To jsou všechno takové věci, které nás rážejí a prostě se soupeřem, který hraje vyšší soutěž, to nemilosrdně potrestat. Taky jsme to viděli. Jakýkoliv nedůraz nebo nedůslednost, skončilo to brankou, no, ale prostě už je to o level jinde a jenom takovýhle zápasy nás budou posouvat nahoru a jsem hrozně rád, že tu top skupinu Agro, že ji hrajeme. Takže elektronická tuška Bidžově bude mít co dělat. Určitě, hlavně elektronická tuška proběhla už teď. Samozřejmě jsme to dotyčnému hráči řekli. Verbálně. Dotyčnému hráči jsme to řekli, protože
tohle prostě nelze, ale je to taky podmíněný tím, no, tak samozřejmě včera po dlouhé době první trénink, studium a jakový ten, tak nebudem umlouvat, ale prostě je to prostě fakt. Ale zase další zápas, zase další poučení, no a věřím, že na ty mistrovské boje, které vlastně začínají de facto za měsíc, za dva měsíce, budeme řádně připravený. Jiná čeká Chlumec v sobotu, tak tam to bude ještě znásobený, protože ty si myslím, že mají ještě větší kvalitu než Trutnov. Navíc se bude hrát na hlavním Bížově, takže vždycky oni si tady rádi zahrajou, takže tam takovýhle chyby, nebo takovýhle nedůrazy, nebo nedohrání těch situací bude vždycky gol. No, tady to bylo z 50, z 60%, tam to bude vždycky gol. Tak to je prostě. Tak si z toho ponaučení. Vezmeme si z toho ponaučení. Nic jiného nám nezbývá, samozřejmě. Je tam spousta nových hráčů, mladých hráčů, dorazoví dorostenci, taky jsou snaživí, berou se s tím dobře, ale samozřejmě, že nic neroste do nebe, všechno se svůj čas. Ano. Takže díky. Jo, já taky. Tak se dařím. Taky.